No já bych hlavně chtěl tady divákům představit, to je Vladimír Kořen, kdybyste ho neznali ještě. Maruš Kramár. Známý moderátor. Velice známý. Velice vtipný. A právě protože se jmenuje Kořen, tak vlastně se věnujeme kořenům a budoucnosti. Protože když zasadíte dobrý kořen, tak vám z toho vyroste takovýhle fešák třeba. A to je budoucnost. Jo. Já jsem třeba zasadil 3 stromy v životě. Vždycky, když se mě narodilo dítě, tak jsem zasadil i strom. Tamarka, ta má břízu krásnou, Timur, ten má borovici a Marko, 11-letý, ten má lipu. Bříza je už tak velikánská, že ji musíme stříhat každý rok, protože je hrozně veliká. A ta borovice taky roste do krásy, ale asi se mi posadí trošku blízko k baráku, takže už nám ohrožují barák, ty dva stromy. A já jsem se chtěl zeptat, jestli budeš sázet ještě? Jo. Jo, je zapotřebí sázet. Děti asi už nebudu dělat, ale stromy budu sázet. Protože stromy, to je naše budoucnost. Tak a já tu pistol položím.